všechny příznaky bolesti v krku, potřebujete rychle něco, co odstraní bolest, tlumí dráždění a chladí a zároveň ničí bakterie. Potřebujete trojí účinek. Nový Coldrex Lary Plus proti bolesti v krku působí jako tři různé přípravky v jediné pastilce. Nový Coldrex Lary Plus. Jedinečná odpověď na bolesti v krku. Teď už na ně můžu zapomenout. Jsou pryč? Skutečně? Moji zákazníci chtějí mnohem víc. Chtějí se zbavit lupů na pořád. To je možné při pravidelném používání Head & Shoulders. Běžný šampon smije lupy jen z povrchu a zbytek lupů zůstane na pokožce. Ale nový Head & Shoulders působí přímo tam, kde vznikají a pomáhá je zastavit. Při pravidelném používání Head & Shoulders zůstává pokožka zdravá a vlasy jsou krásné. Nový Head & Shoulders. Tajemství krásných vlasů bez lupů. Myslíte si, že víte, co je to strach? Že znáte nebezpečí? Jack the Ripper's not finished. To ještě neznáte Jacka. Are you frightened? Bonton Film uvádí Johnnyho Deppa v hlavní roli hororu z pekla. Vynikající, ovocný, neodolatelný. Nový Orbit Jahoda. Jahodová žvíkačka, která pomáhá udržet vaše zuby silné a zdravé a chrání je tak před zubním kazem. Nový Orbit Jahoda. Skvělá chuť pro silné a zdravé zuby. Příjemný večer vám přeje Královský pivovar Krušovice, sponzor pořadu.